pozdravil. Tak jsme si vyrazili do KFCčka a měli jsme úplně skvělou cestu. Úplně, hej, výbornou, ne? Hej, pomalu všude, to je bomba. Bomba? Kde je Honza? Jo, tady. Honziku, jak dlouho jsme čekali? Hej, dohromady jsme to vzali ještě chytře, jo, takže asi mohli. No. Ale tak jsme to ještě chytře. Ne, čekali jsme minimálně hodinu a půl v koloně. Já vidím perdíkovou chalupu. Tak my už jsme po jídle, ani jsme to nenatáčeli. Protože tam byla miliarda lidí, jo. A teď jsme přijeli do... Jo. A jdeme na takovou výstavu pohádky a tam už vidím perníkovou chalupu. Jo, má tady být nějaká výstava pohádek. Tak jsem zvědavá, co tam uvidíme. Kdo se těší? Já. Táto, těšíš se? Na co? Na výstavu pohádek. Já už z toho vyrostu, mamko. Ale ty nevíš, že správný táta i čte ještě pohádky dětem? To ne, že? Ale já jsem vám četla vždycky pohádky. Perníková chalupka, už vidím. Ale škoda, že to nemá nějak osvícený, že? Že to je jak kdyby po tmě. Táto, co kdyby z něj koupil los, bych mohla vyhrát. Je, ale to je hezký. Co jsi tam našla, paní Grinchová? Ale mami, oni tam chodí. Ne, to je Jeníček a Mařenka. Jeníčku, to jsi ty, Honzíček. Hej, ale to je baba, že? To je baba Jaga. A ten vlk tady, to se musíme podívat z druhé strany. A tady je červená karkulka. To je hezký. No, ten je vyspaný, ten je živej. Nebo byl. Byl živej. Ale víte o tom, že za to jako nemůžete, no? Tady jsou aj tři prasátka. Aha, jo, jakože ten vlk patří jak ke karkulce, tak aj k prasátkům. Tři čuníci jdou v řadě za sebou. Hej, kam nám zmizel táta? No tady je, aha. To je hezky, co? Hej, paní Grinchová. Ne, ona mi jde ukázat, paní Grinchová, co jsi skoupila. Grinchovy kalhotky. A dneska mám taky Grinchovy kalhotky. Jo? Kam jdete, jako? Já si... Hele, já mám dneska narozeniny a oni se rozhodli, že mi koupí... Já už jsem něco samozřejmě dostala, ale ještě, že mi koupí náušnice. Ale oni nechápou, že si je musím vybrat sama, protože mně se nelíbí, co oni vyberou. Ne, kecám. Já ti to mám schovat? No. Tak běž. Tak, normálně jsem dostala dárek jako blázen. Dostala jsem od Honzička, od Janky a od tatínka takový krásný řetízek. A ještě sako, no, na to nejde vidět. Nejde vidět. Jak se máte, děti? Dobře. Dneska jsme si právě vyjeli, ono je, co je dneska za den vůbec? Středa. Jo, dneska je středa, děti mají dneska poslední den. Podzimní prázdniny. Ale nemám ještě úkoly, musím si je udělat. No, to si máš čím chlupit, jo? Víš co? Večera ještě nemám úkoly, promiň. Ano? Jo, kdo to udělal? Tady to dřevo. Já. To ty? Jo. Malo bylo na zemi teďka. Já. Víš? To je úplně pohádkový, pohádkový špalky. Škoda, že doma netopíme dřevem. To má táta na to. No, ty jo, krp, že? To bylo hezky. To by byla romantika, jak blázen. Majline, jak to, že si Diance roztrhal... Jak to, že si Diance roztrhal čelenku? Co? Co? Řekni mi to, řekni mi to. Největší zábava Honzikova, že? Ohýnek. Aspoň je u toho tepličko. Hoď tam, Dianko, no. A to je, musím na to. Dobrý. Co to máš za lízo? To už ani není lízo. Hej, co to kradeš? Co tady děláš nepořádek? Co to je? No, co teď? Kam jdeš? Kam jdeš? To Majlou potřebuje, že? Pořádně se vyvětrat. Ať potom lehne. Že hyperaktivní pes toto.
Že, Honzi? Máme tady sobotu. Co vyvedem? Do KFC. Honzik by chtěl do KFC. Hele, nemyslete si, jako že se stravujeme jenom ve fast foodech, jo? Tak to vážně není. Ale dneska jsme si ještě řekli teda, že vyrazíme na nějaký dobrý oběd. Vyrazíme na oběd a uděláme si takovej výlet. Máme už kolik? Už je za 10:12 a Honzik se dívá na Sám doma a bohatý. Už se tak těšíme, už se připravujeme těma pohádkama na ty Vánoce, který už jsou za... Dneska je sobota 2. listopadu, takže už jenom chvilku, Dianko. Dianka už napsala asi, kolik jsi napsala dopisu pro Ježíška? 3. Tak ale já jsem dala jenom ten, kde mám všechny dárky, co si přeju. Pak jeden, kde byla jenom Baby Bond panenka. A teď ještě za oknem je to Lízka na Voskance. Jo, ona se dozvěděla, že v Olomouci bude v Jump Aréně zase Lollipops, tak si to bude přát, no tak. Kdo ví? Tam záleží vlastně, jestli ta Dianka byla hodná. No, byla? Byla hodná, ale přijde si asi 150 000 dárků, tak nevím, jestli to ještě zvládne. Ne, mně stačí to, ty dva. Ty nejhlavnější dárky ti stačí, že? A to je Baby Bond panenka a? Lískna. No, tak uvidíme, no. Honzik ten ani neví, co ještě chce k Vánocům. Ale tak samozřejmě ještě je čas, že jo, je podzim, ale mě už naskakují prostě ty shorty a tak videa, jak to sledujete, tak sami ty vánoční. Každý ví prostě, že Vánoce jsou nejlepší, že? Že? Tak jo. Dáváme v klidu obídek, Honzik dneska salátek a přišli jsme v zajímavou dobu. Jsou tady halloweenské kostýmy. Já už čekám na kávičku, dali jsme si s tátou lísko-oříškové kapučíno. Chtěla bys ho chutnat? Ne. Ne, to je pro dospělý, že? Co to máš? Podtácky. Chybí ti ještě něco od Lollipops, nebo už máš všechno? Oni mají ještě 100 000 merch. A Honzik, ten už si zase šel pro bubble tea. Vidím tam jenom tátu stát, takže čekaj. Je tady dneska asi nějaká halloweenská party nebo co, protože jak jsem viděla, tak tady je spousta masek. Už jsme vyrazili, dali jsme si nějaký kafíčko, táto, tak doufám, že ti bude chutnat. Co? Doufám, že jo. Snaž se. Podtácky. Janka si vzala podtácky. A ty jsi vzala z jaký bubble tea? Nějaký bomber. Bomber? Bomber. Jo, bober. Už to máš? Tak tahej. To nepopadá. A my jedem, máme před sebou asi, jo vlastně, my jsme neřekli, kam jedem. My jsme se rozhodli, že se jedem podívat za dědou, takže máme před sebou hodinku cesty. Tak co, rozbaleno, slečno? Co tam máte?
No. Aspoň mi nebudeš dělat kolečka od sklínky na stole. Budeš mít podtácek. Kde? Pěkné, pěkné. Honziku, co bubble tea? Už to budeš mít? Tyjo. No to je to nejlepší, že? Nejlepší nakonec. No, růžová. A poslední je tvoje nejoblíbenější? Jo. Jo? Tak ukaž. Ami. Ami. Tak jo. A my jedem, jedem. Bianko, co je, jsi unavená? Ne? A Honciku? Vypadáš spokojeně. A jako ona je sobota a my jsme si tak říkali s tátou, tyjo, co my budeme dělat? Kam jedem? Kam jdem? My jsme vás unesli. Kam jdem? Dědovi do Frenštátu. Kam jdem? Kam jdem? Dědovi jdem, ne? Dědovi, kam jdem? To neznáš. Ne? Vy si myslíte, že někam jdem? Kam jdem? On však to ty neznáš tady tu cestu tato, do Frenštátu. Kam jdem? Do Frenštátu. Tato, už je asi nepřesvědčíme. No my jsme vás unesli, dneska nespíte doma. Kam jdem? Kam jdem? Překvapení, jedeme! Do mesitu. Fakt? Fakt? Fakt. Táto, dobrý, ne? Honzi, je to tak, jedeme do mesitu. Jdeme do mesitu, do bazénku. V kufru máte zbalený plavky, všecko. Kde? No v kufru. A kde v kufru? No v autě, já jsem to přece zbalila, vy jste o tom neměli ani tam tucha. Tam je ten. Co? Vrát, ne. Jsme ještě takové, co na to říkáte, na to překvapení? Dobrý, jo, to jste ani nečekali, že? Jo, přišlo mi to trošku divný. Přišlo ti to divný, jo, že jako se nevracíme dom, že? Ale jedeme přes Frenštát. No, tak ale za tím dědou se stavíme. Zítra ráno až, ne? Bude tam ta cesta tak vede, když už jedeme tu dma, víš, Honzi? No. Tak jo, tak užijeme si to. Jo. Bude to krásný? Jo. Budete hodní? Jo. Jo? Tak jo. Jak to říkal Honzik v autě, už vidím ten hotel Messinín. Messinín. Zpíváš si? Rianko, poznáváš to tady? Tady už jsme přece byli několikrát, že? Já si pamatuju, jak Honzik říkal, prej, pojď si zakopat. Tak jo. A jednou... A ten míč nám úplně spadl někam tam. První kop a odletěl do lesa. Tak, přivolali jsme si ví, tak co? Nevím, musíš se podat. Já vím, měla v hlavě Fantomas, protože náš pokoj se jmenuje Fantomas. Náš pokoj se jmenuje Fantomas? Spančbobík! No, posuňte se. Běžte. Tak já nevím, zkus třeba čtvrtý. Čtvrtý, no, když máme pokoj 401. Hele, my jsme vystoupili z výtahu a hned první pokojček. Takže 401. Hustí tady. Rozsvíš, já se bojím. Já nevím, tady. Ne. Zhasla. Tady. Já, ne. Čeho se porozsvícovalo? Fantomas na záchodě, no tak tady nejdu radši ani čůrat. No teda, to je krásný, velký. Já budu spát tady. Jo, ale tady je všude. Tady je ten Louis Define a tam je zas Fantomas. Pojď, ty budeš spát u okýnka. Je to hezký. A máme aj balkon. Tak to se musíme pak podívat. Výhled bude hezký. To je hezký. Jo. To je novej pokojček, když jsem mluvila s paní na recepci, tak říkala, že je novej. Dobrou. Hele, když jsem rozsvítila, tak to tady vypadá i líp, že? Teďka na světle, bacha, běží na mě pistolí. Fantomas. Dianka už si označkovala svoji postel. Honziku, ty se tady rozvaluješ jak nějaký mafiozo. To bude možná na YouTube na to televize. To je nějaká chytrá televizka, no. Je to hezký, hezký je to tady, že? To je hustý tenhle je hustý. To je krásný umyvadlo, že? Tady žije Fantomas.
To je Fantomus, Fantoma... Je to tady tmavý, no, takový. Ale se to to. Je tady hezky. Místo. Proč se mi tady líbají? Tak to je vrchol, mi se tady normálně líbají. Mami, už vím, proč jsi nám taky zabalila tablety. Já jsem chytrý člověk. To bylo překvápku, tady. Tak a tady máme balkónek. Výhled. Hele, já tady natáčím, jak je krásný výhled a Honzik má radost, že na televizi jde YouTube. Yes! Tady musí být v zimě hodně sněhu. No. To je vejška. To je vejška. Ale tam máme auto. Ahoj. Teda vy máte... Došáhneš, Didi? Ne. Nedošáhneš? Ne. Budeš na špičkách. Aspoň budeš plavat. Ne, já jsem na paličkách. Já jsem se odvážila. A ta vodička je... Ty plaveš, ježiš, ty jsi dobrá. Jo, ona plave. Hele, já zkusím to plavat. Tam. Ne. Ty jo, ty jsi úplně plaváček. Ten bazén mění barvy. Jo, my jsme zapomněli totiž vzít ty brýle, tak Honzik kouká, počkej Dianko, já chci jenom říct, že Honzik kouká pod vodou bez brýlí a štipou ho oči. Co pak, Didi? Můžeš skačit? Můžeš, ale opatrně. Tady je to, no? Musíš dávat pozor. A je to tady kloz, a měním to tady klorový, je to dobrý. Pozor, dej si, no, dej si nožičku tady před to, ať ti to neuklouzne. Dobrý? Táto, pojď za náma. Voda je teplá. Já to štípe, prosím. Štípe, no, tak se nepotápěj. Hele, trpaslíci tady sedí. A dívaj se. Nevím, kolik je. Jo, zase bys ho odkopl někam do tramtárie. Tak my už jsme z bazénku venku a jdeme si nacpat pupky. Že jo? Se mnou nikdo nemluví? VIP. Co jsme, Didi? VIP. My jsme VIP, protože tady máme rezerve. Že? No, že jsme VIP? Ne, že tady máme rezervovaný stůl a nikdo tady nesmí, kromě nás. Ty tu moc zkoumáš do hloubky. Prostě tak a hotovo. Ne, já se a kdo má hlad? Já se těším na palačinku. No tak bodeď by ne, ty jsi palačinková královna. Honzik se těší na pstruha a táto ty, ty jsi zdal Ondráše. Nějakého Ondru na pánvičce. Hej, Dianko, ti dali málo polívky. A já mám zelňačku, ty. A vidíte to? Dámy mají přednost. Dostali jsme, my jsme dámy. Na zdravíčko. Tak papej, pak se dáme. Na zdraví, táto, na zdraví. Ty si pamatuju, že jsem já přesně takový. No, to mám ráda. Je dobré. Co to máš na večeři? Maminka si dala hermelín, táta Ondráš a Honzík má úplně luxusní obstrouška. Napište do komentářů, kdo to má nejlepší. Jo, napište do komentářů, které jídlo z tady těch čtyř byste si dali vy. Moje. Nezdravá večere. Ty máš luxusní obstrouška, no, vypadá dobře. Dobrou chuť. Mňam, mňam, mňam. A co ty? Poznáte, co to je? Myslíte, že voda? Ne.
Ano, a ty jsi to nalila do skleničky. To vypadá jak voda. Aha, no, vůbec není zabarvený. A teď poprvé můžeme. Ano, Dianka zkusí první potácek, jestli úplně v pořádku. Hej, ale jako večeře byla luxusní, že? Ale jsem plná a nejhorší je, že máme zamluvenou výřivku. Za půl hodiny máme být zase v plavkách. Komu se chce? Komu se nechce? A kdo tam půjde? A jsme v soukromé výřivce. Tak ukáž. Je to teplý? A je to teplý? Jo. Tady máš aj ukázat, kolik to můžeš dát slunko. Můžeš to zkusit, no, třeba to rozsvítíš. Yeah, Dianka to rozsvítila. Jakou to mám na stupňu? Na hodně, úplně vařící. To je i vodná. 35, no, stačí. Já to zasakla. Zavřeme se, ať nám tady nikdo nejde. Já to zasakla, aby to nejde. Tak, dětičky už to nebavilo ve výřivce a mají ještě bazének tady sami pro sebe. No a náš den už se blíží ke konci, takže já myslím, že už dneska nic natáčet nebudeme. Maximálně si ještě zahrajeme aktivity, že jo? No? Honzo, střílíš po Didi? No a máme tady vzácnou chvilku, kdy si ti dva hrají, jo. Takže ani nedu tam a modlím se, ať jim to vydrží. Tak dobrou noc.